šlo, možná bych se mohl odstěhovat od tebe k ní. Tohle je nezachráni si srdce. No tak dobře, tak jo. Dej Jakeovi říct, ať se zabalí, odvezu ho k mámě. Konečně moudré slovo. Promiň. To nekončí. To se má normálně. Potřebuju, aby se vyvařil. Jsi zase z Chelsea? Ne, zase z Chelsea. A jak se jmenuje ta nová? Jasmína, Nefry? Žádná sympatie. Co si jim líbíš, tato? Zase. Tady, šup. Koho si žádá? Všichni hezky. Jen koukej na noc vypadlo. Ale mám zaraz, hele, já... Dobrý, ne. Jo. Uhnu. Tam jsou sourozenci. Do hotelu jako dva natržení puberťáci. Samozřejmě tehdy jsem neměl prachy a nemohl jsem si hotel dovolit. Poté jsem to dělal na minigolfu. No.